Tak jo, zdar Zoši, já vás vítám u tohohle videa. Z předchozího videa jste měli vybrat z trojice Suárez, Desai a Neymar jednu novou posilu. Vybrali jste Neymara, ten obdržel nějakých 370 hlasů, Desai tuším nějakých 180 a Suárez 100. Takže pikneme Neymara za 570 tisíc, vůbec to není malá částka. Ale myslím si, že hráč takového kalibru, jako je Neymar, se ve hře vyplatí. Neymar ale ovšem není tou hlavní změnou, která přijde v našem týmu. Tou hlavní změnou je přechod na formaci 4-2-3-1. Ano, přecházím na formaci 4-2-3-1 z jediného prostého důvodu. Ta formace si myslím, že je nejstabilnější ve hře. A já přecházím na tu formaci ještě z jednoho důvodu. Potřebuji svou hru uklidnit. Potřebuji víc držet balón ve středu zálohy, pomoci jak přes krajní obránce, tak přes krajní záložníky. Pak vám ukážu, jak ten tým mám namyšlený, jak ten tým je postavený. Dalšího hráče, kterého vybereme, je Hazard. Hazard bude hrát střední kamko. Ještě přemýšlím, jestli bude hrát Hazard nebo Neymar. Zatím jsem rozhodl pro Hazarda. Taky vezmeme na levou obranu podle mě nejlepšího levého obránce ve hře. Je to Alexandro. Alexandro za 103 tisíc. Což je celkem jako v pohodě částka, za Alabu jsme dostali nějakých 120-130, takže tam na té pozici jsme ušetřili. Prodáme taky Dembeleho a prodáme Alessandriniho, jelikož jsem potřeboval ještě na kvalitního golmana. Jediný, kdo se měl, byl ze série A, byl Buffon, takže zkusíme Buffona. Další posilou ze série A bude Chiellini, takže dvojku z Bayernu nahradíme za dvojku z Juventusu, Alessandro Chiellini. Chiellini má 74 rychlost, 90 obrana, hodíme na něho stín. Má teda nižší vyšší, což se mně hodně líbí na stoperovi a myslím si, že by to s Bayern mohlo fungovat a celkově ta obrana vypadá celkem slušně. Ale teď už se přesuneme přímo na tým a vysvětlíme si jednotlivé pozice. Takhle tedy vypadá finální verze týmu, museli jsme to poskládat do formace 4-3-3. Kvůli souhře, obrana ve složení Valencia, Bayi, Chiellini, Alexandro. Všichni čtyři mají perfektní work ratey odpovídající této formaci. Alexandro high, Chiellini low high, Bayi má tuší medium high a Valencia má high. Což je perfektní obarva krajní obránci high, takhle mě to vyhovuje. Teď se přesuneme na záložní řadu. Defenzivní záložníci Pogba a Kanté, oba dva dostanou instrukce osobní bránění a zůstat během útočení vzadu. Před nimi má ta trojka, zprostřed na Kamu bude hrát Hazard, zleva Neymar a zprava Mbappé. Ještě jsem se teda na 100% nerozhodl, jestli Neymar nebo Hazard, musím vyzkoušet, cvičovat to po jednom zápase, uvidíme, s kým se mě bude dařit víc. A nahoru tu samozřejmě Martial, který je odzkoušený a maximálně mu věřím. Teď už se ale můžeme přesunout hoši rovnou do hry a zahrajeme si pár zápasů. Tak jo, rozhodl jsem se, že si zahrajeme denní vyřazovací turnaj, jelikož to má něco společného s víkendovkou, takže zkusíme si kvalifikaci a jdeme na to. Tak a máme tady první zápas. 4-4-2 League One, Balotelli, Ben Yedder, Cyprien Coman. Celkem cheap team, ale hodně být hráčů, takže uvidíme. Pane Alexandro, pošli Hazarda. Počkej na Neymara, dej mu to do ulice. Neymar v první šanci. 1-0, easy GG, man. Nej, 1-0. Perfektně ho našel Hazard. Mbappé, zkusím Mbappé. Marcel, podrž. Druhá strana, Valencia. Mbappé, dej to Valenciovi. Center. Martial, skvělý zákrok Perina. Do ulice Pogba. Pogba už je sám, toto zakončí sám Pogbo. Výborně, 2-0 ve 23. minutě, zatím perfektní výkon. Kanté, Martial, ještě Martial. Na zadní, zblokovaný. A vypadá to, že tady máme rage quit. Ano, máme tady rage quit, takže postupujeme do čtvrtfinále. Nebudeme to dále prodlužovat a jdeme na to. Máme tady čtvrtfinále. Soupeřů v tým 4-3-3, cheap team, zase z Bundesligy. Uvidíme. Je Martial. Mbappé. Kante, vidím tě. Pogba! Perfektně, 1-0 hoši hnedka ve třetí minutě, perfektně Pogba.
skvělá střela za vápnem. Martial, tyč! Hazard ještě z dorážky 2-0 v 9. minutě. Škoda, že ale ta střela první neskončila hnedka v síti. Martial. Pogba, to už je moc! Pogba! To už bylo překombinované. Ušli Neymara. Neymar, Hazard, Sweaty! Hazard 3-0 ve 34. minutě. A to je nebezpečný. Buffo, nevěřím ti. Ale co to bylo, Gianluigi? Pěkný pas na Hazard, Hazard nebude sobčit. Mbappé 4-1 ve 41. minutě. GG. Hazard. Martial 5-1, ano. 56. minutě 5-1, soupeř nevypadá, že by nějak úplně extrémně zdoroval. Škoda toho jednoho gólu, ale jdeme dál. Po Mbappé. A soupeř s golmanem už vyběhl, ještě mu dáme šanci. Neymar! Oh my goodness! Tak ještě jednou Neymar! Ne! A máme tady konec Zoši. Celkový stav 5-1. Soupeř nebyl nějak úplně extra kvalitní, takže to byl celkem easy win. Zahodili jsme plno šancí, ale jsme v semifinále a jdeme na třetí zápas. Tak jo, jdeme na semifinále. Toto už je samozřejmě lepší tým než ty dva předchozí. Hybrid mezi italskou, německou, jedna scream karta, dva inform Immobile, Bartra, Chiellini. Pěkný tým, uvidíme, tady bude sranda. Perfektní akce, Martial, hnedka z první šance, Hazard. Je! Ani z dorážky Neymar. Martial. Krásná na zadní 1-0 v 15. minutě, hoši. Perfektní Hazard. Na zadní. Výborně Hazard. One man show, 2-0, 21. minuta. GG, man. Pošli Neymar. Neymar, toto zakončíš už, kámo. Výborně, 3-0. Hazard. Martial, na zadní. Ještě z dorážky Neymar, ne. Neymar, Pogba, Hazard, Pogba, krásná akce, neskončila gólem, ale krásný balón na Neymara, chip it bro, výborně, 4-0, GG. Tady si myslím, že jsme u konce, soupeř už nějak extrémně asi zdorovat nebude. Perfektní GG. Pošli Martiala. Martial 5-0, tady jsme hoši 100% u konce a můžete se těšit na finále. Dobře Neymar, 6-0, individuální akce Neymara. Výborně Hazard, nebude sobčit, Martial 7-0 a hoši tady jsme u konce. Tak jo hoši, jsme u konce, třetího zápasu jsme ve finále. Soupeře jsme rozvalcovali 7-0, taky nekladl nějak úplně odpor jako ti dva předtím, ale věřím, že v finále už bude o něčem jiném. Tak jo, jdeme na finálový zápas, uvidíme, co má zase stavu. BPL Hybrid s italskou ligou, Michi, král Twitteru, Ibra, Fela, Bonucci, Dalbert, Barzagli, Gomez, Mertens, pár hodně dobrých hráčů. Uvidíme. Perfektně Gianluigi podržel. Hazard. To je pěkný centr do vápna Mbappé. Ještě Martial. Pod sebe Neymar. Tyč. Mbappé z dorážky 1-0. Hoši, soupeře velice kvalitní. Ale my ve 24. minutě jdeme do vedení. Martial. Martial, škoda. Hazard. Mbappé. Mbappé na zadní. Ty kráso, Ibra. Valencia to nestačil zblokovat a Buffon už nedosáhl na míč. Neymar.
Krásná střela od Neymara, 2-1, gol do šatny, hodně důležitý gol. Tak jo, máme tady poločas, zápas je velice vyrovnaný, soupeře dost kvalitní. Druhý poločas ovšem rozhodne. Perfektně, GG. Neymar. Perfektní zákrok od Buffona. Zdar ze štěstí mu držel balon. Bude jeden nová one man show. Na druhé straně Martial, krásné přenešení hry. Martial, toto už zakončíš, Martiale. Výborně, 3-1. Přišlo snížení v 70. minutě na 3-2, Marquisio. Perfektní centro ze strany. Neymar. Perfektní akce od Neymara, Hazard, 4-2. A doufám, že tady dostaneme už klid na kopačky. Neymar. Neymar je muž zápasu. 5-2 v 78. minutě a tady si myslím, že už je konec a toto vedení už si pohlídáme. Marcel, ještě jedna šance. Ježkovi v oči, Marciale. Pogba se uvolnil, krásná střela. A ještě lepší zákrok Buffona na druhé straně. A máme tu konec, Oši. Vítězíme denním vyřazovacím turnaji, vyhráváme kvalifikaci, dostáváme 2000 mincí, tým hraje perfektně. A my se přesuneme ještě na tým, vysvětlím vám jednotlivé instrukce a custom tactics. Takže jsme ve finální části videa. Teďka vám ukážu Custom Tactics a jednotlivé instrukce na hráčích. Custom Tactics jsem trošičku jenom předělal. A to u rychlosti. Měl jsem 75, hodil jsem to na 66. Jinak všechno ostatní jsem nechal stejné a všechno ostatní zůstalo tak, jak má být. Teď vám ukážu jednotlivé instrukce u každé pozice. In-game tedy tahle sestava vypadá takhle. Krajní obránci. Oba dva zůstat během útočení vzadu. Pogba s Kantem jakožto defenzivní záložníci zůstat během útočení vzadu a osobní bránění. Hazard zůstat vepředu a nabíhat do vápna na centry. Tady ty krajní kamka bez instrukcí, nic jsem nenastavoval. A Martial jenom dostávat se za obranu a tlačit na obranu. Jinak toto je ode mě všechno z tohohle videa, díky moc, že jste se koukali. Vidíme se v týdnu na streamu, kde budeme ještě víc testovat tento tým. A u dalšího videa se s vámi těším, monthly rewards. Takže zatím, čus.